Ahoj všichni, dnes vám ukážu hlubin vesmíru, kde objevíme nové světy, které obíhají kolem vzdálených hvězd. Společně se podíváme na 5 nejbližších exoplanet, našich vesmírných sousedů, které se nacházejí mimo naši sluneční soustavu a čekají na své objevení. Exoplaneta je planeta, která neobíhá naše slunce, ale jinou hvězdu. Tyto planety mohou být velmi odlišné. Některé jsou horké a plynné, jiné chladné a kamenité. Dnes už víme, že v naší galaxii existují miliardy takových světů, což rozšiřuje naše představy o vesmíru a jeho rozmanitosti. Díky moderním metodám, jako je sledování poklesu jasnosti hvězd nebo analýza jejich pohybu, objevujeme planety, které by mohly být podobné Zemi a možná i obyvatelné. Proč jsou pro nás tyto objevy tak důležité? Pomáhají nám pochopit, jak vznikají planety a zda by někde mohl existovat život. Možná nám jednou odpoví na otázku, zda jsme ve vesmíru opravdu sami, nebo jestli existují další civilizace. Připoutejte se, vyrážíme na dobrodružnou cestu k 5 nejbližším exoplanetám a společně odhalíme jejich tajemství. Naše první zastávka na cestě za hranice sluneční soustavy, Proxima Centauri b, fascinující exoplaneta, která se nachází v těsné blízkosti naší domovské hvězdy. Je vzdálená jen 4,2 světelného roku od nás, což z ní činí naši nejbližší sousedku v galaktickém měřítku. Obíhá kolem nejbližší hvězdy ke Slunci, červeného trpaslíka Proxima Centauri, který je mnohem menší a chladnější než naše Slunce. Proxima Centauri b je o něco větší než Země, pravděpodobně skalnatá, a její hmotnost naznačuje, že by mohla mít pevný povrch. Nachází se v takzvané obyvatelné zóně, kde by teoreticky mohla existovat tekutá voda na povrchu, klíčová podmínka pro život, jak ho známe. Její mateřská hvězda je však velmi bouřlivá a planeta je vystavena silnému záření a častým erupcím, což může ovlivnit její atmosféru i podmínky pro život. Navíc je pravděpodobné, že má jedna strana planety stále den a druhá noc, což vytváří extrémní podmínky na povrchu. Přesto zůstává Proxima Centauri b jedním z nejzajímavějších cílů pro budoucí výzkum života mimo Zemi a inspiruje vědce i snílky po celém světě. Druhá nejbližší exoplaneta je Barnardova hvězda b, vzdálená 6 světelných let. Je to superzemě, asi 3krát hmotnější než naše planeta. Obíhá starou klidnou hvězdu, ale je příliš daleko na to, aby byla teplá. Povrchová teplota je kolem -170°C, svět věčného ledu. Přesto ukazuje, že planety vznikají i u starých hvězd. Možná má pod ledem skrytý oceán, podobně jako Europa. Třetí v pořadí je Ross 128b, 11 světelných let od nás. Obíhá klidného červeného trpaslíka, což zvyšuje šanci na stabilní prostředí. Je podobná Zemi velikostí i hmotností. Nachází se na okraji obyvatelné zóny, kde by mohla být voda. Díky klidné hvězdě je jedním z nejlepších kandidátů na hledání života. Budoucí teleskopy ji budou zkoumat podrobněji. Čtvrtá zastávka. Wolf C1c, fascinující exoplanet, která upoutala pozornost vědců po celém světě. Nachází se 14 světelných let od Země, což z ní činí jednu z nejbližších potenciálně obyvatelných planet mimo naši sluneční soustavu. Wolf C1c je superzemě, přibližně 33krát hmotnější než naše planeta, což znamená, že její gravitace by byla silnější a povrch by mohl být velmi odlišný od toho, co známe. Obíhá v obyvatelné zóně své hvězdy, kde by teoreticky mohla existovat tekutá voda na povrchu, klíčový předpoklad pro vznik života, jak ho známe. Pravděpodobně je vázaně rotující, což znamená, že jedna strana planety je neustále osvětlena, zatímco druhá je ponořena do věčné tmy, což způsobuje extrémní teplotní rozdíly. V přechodové zóně mezi dnem a nocí by však mohly panovat mírnější podmínky, kde by teoreticky mohl existovat život, pokud by zde byla voda a vhodná atmosféra. Systém Wolf C1 obsahuje i další planety, které mohou ovlivňovat klima a stabilitu Wolf C1c, což zvyšuje její vědeckou zajímavost. Díky svým unikátním vlastnostem je Wolf C1c jedním z nejlepších kandidátů pro hledání druhé Země a možného mimozemského života v naší blízkosti. Pátá planeta,
Lalande 2115b, 803 světelného roku od nás. Je to super země, asi 27krát hmotnější než Země. Obíhá blízko své hvězdy, takže je pravděpodobně příliš horká pro vodu. Přesto ukazuje, že planety velikosti Země jsou u červených trpaslíků běžné. Systém může skrývat další, dosud neobjevené planety. Každý nový objev nám pomáhá pochopit rozmanitost vesmíru. Prozkoumali jsme 5 nejbližších exoplanet. Každý z těchto světů je unikátní. Jsou to hlavní cíle pro hledání života mimo naši sluneční soustavu. Nové teleskopy nám umožní zkoumat jejich atmosféry a hledat biosignatury. Možná jednou objevíme důkaz života na některé z nich. Kterou z těchto planet byste chtěli navštívit vy? Napište do komentářů. Díky za sledování, nezapomeňte dát like a odběr. Uvidíme se u dalšího vesmírného dobrodružství.